Takže čus lidi, chtěl bych vás přivítat u takového videjka unboxing. No, jsme se dostali první balíček. Já ho tady otevřu, podej mi nůž. Jo. Asistent. No, brácha je asistent. A možná i to. Au, tady se zasek. Dva lepenka, co tady je. Se, kolik si týhle penky vypocitoval na to, aby se dal ten mobil? Tak, máme ho. Teď se má schodil televizi. Je to v obalu od Arielu, jak můžete vidět. Ariel. No a tak ho jde otevřít. Já jsem na bety, já jdu tady. Je tady sušenka. Je tady cupcake. Mňam, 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 mňam. Jsou tady nějaké kuličky, asi do paintballky. A jsou tady nějaké bonbonky od O2 Areny. Osvěžte se, ano. A tady jsou YouTube money. 5 korun, děkujem. Jsme vděční. Pomůže nám to do... Počkat, něco mi spadlo. No, jenom. Pomůže nám to do... Nakoupit novou kameru. A... No, dopisy přečtu radši sám a pak už tak to. A byl bych rád za to, jestli byste mi poslali nějaké balíčky mě a kámošovi. A dneska natáčím sám, protože jsem nechtěl ke kámošovi. A byl bych rád za odběry, lajky a komenty. Prosím, komenty si nechte pro sebe ty špatný a když se vám to bude líbit, tak pište. Třeba nějaký challenge, co máme udělat, nebo něco takového. A budeme rádi za všechno, co se nás podpoříte nebo něco takového. Tak jo lidi, čus!